Uganda byla historicky první africkou misí arcidiecézní Charity Praha. V jedné z nejchudších zemí světa začala programem adopce na dálku pomáhat už v roce 2001. O 4 roky později vznikla její dceřiná organizace Uganda Czech Development Trust, která se cíleně zaměřuje na vzdělávání dětí z chudých rodin a na zlepšení zdravotní péče. V oblasti vzdělávání podpořili dárci z naší země více než 9 000 dětí. Více než 7 000 z nich dokončilo školní docházku a našlo zaměstnání. Začali jsme s projektem adopce na dálku, měli jsme adoptovaných pár dětí, my jsme více působili v Indii a v dalších zemích, ale začali jsme i v Ugandě, což mělo obrovský ohlas, takže velmi rychle jsme měli mnoho dárců, kteří byli ochotní podporovat své děti ve vzdělání. My to nemáme jenom vzdělání, ale máme i ten projekt šířeji pojmutý, že se snažíme i místní projekty podpořit, nějaké studny nebo rozvojové projekty ve městech a obcích, kde ty děti bydlí. Když jsme zjistili, že lidé rádi pomůžou chudým dětem v Ugandě, tak jsme projekt ještě rozšířili o další vlastní 3 velké projekty, a to byla nemocnice, nebo stále je nemocnice svatého Karla Luangy v městečku Buikwe, kdy jsme tu nemocnici žehnali, byl tu zde taky pan kardinál Vlk, takže na to mají všichni vzpomínky. I dneska pan kardinál Vlk byl vzpomenut panem generálním vikářem diecéze Lugazi. Pak zde máme školu, střední školu, neboli učiliště Malongwe Technical School, kde zase tato škola má výhodu, když děti dostudují nebo studenti, že opravdu seženou práci. To je v dnešní Ugandě velká výhoda. A poté jsme ještě vybudovali a provozujeme školu svatého Jana Nepomuckého ve městě Chitule. Takže máme tyto 3 hlavní projekty. Do nich samozřejmě chodí i ty naše podporované děti, ale i cizí, aby to bylo finančně udržitelné, protože se platí ty poplatky. My main work here in Uganda is to monitor. Hlavní náplní mé práce je kontrola jednotlivých projektů, které tady Charita Praha financuje. Je pravdou, že se Uganda za tu dobu hodně proměnila. Je to vidět zvláště u charitních projektů, které vedly k velkému rozvoji, zejména v oblastech, kde už delší dobu působíme. Pomohli jsme například hned několika školám, které díky tomu může navštěvovat ještě více dětí než dříve. A nebo nemocnice, jako třeba St. Charles, který nám skutečně velmi pomohl zlepšit zdraví celé komunity. A to platí nejen tady v Buikwe, ale všude, kde jsou naše nemocnice. Všude tam dochází k velkému rozvoji. Mnoho lidí má dnes díky tomu velmi snadný přístup ke zdravotnickým službám. Accessing the health services. Máme radost, že projekty fungují a že mají všechna povolení místní vlády a že prostě zapadly do ugandských poměrů. My se nesnažíme dělat nějaké evropské projekty, v Africe to ani nejde, občas se to jako zkoušelo, jsem viděl, ale nebylo to moc úspěšné. Je dobrý mít ugandský projekt, tyto projekty jsou provozovány Uganďany a my jsme schopni pomoci s radou a s financemi.